No tak půjdeš na Vela Vatu. Toto... Kde mám ten reštart? Aha, tu je reštart. Dobre, vrchári, finishery, ideálne čo najviac predu na tom šprinte a čo najviac šetriť. My môžeme byť zatiaľ schovaní v balíku. A keď už sa bude blížiť, už ideme, vole. Dáme. Držím palce, hoši. Jo, kurva, ale sa mi nechce. Inak ten pavúk ide stále bližšie a bližšie. Koko tak po mne skočí, tak budem pišťať. To kam tak jedou, vidíš, ešte není sprint, vole. Ale tak chcú to potrhať kokotkovia španielsky. Nezačínajme zo zadu úplne. Spomaluje sa. Dobre, začiatok, push dopredu. Musíme ísť rýchlejšie. A full gas! Prejazd druhý a kom! Tento, čo to vyhral, ten Brund, je dobrý. Dýchajme. Tak, konečně sedím. Jo, dva kiláky ve stojice. To je stračka. Ale kdy mám dát to aero v tom sprintu, nebo... Ty na prežitě. Ty na, jo. Hej, tam. Takže... Třeba po sprintu. Těsně před archou. Napravo jsou ty oranžový dešníky. Hej. Tak za nima. Ale to když sprintuješ. To je to podle mě nějaký kilometr 4, 2. Jo, jo. Petr, ty dýchaj. Pěkně, Peťan tu je. Ale nejelo se moc rychle ten sprint, jakože. Nie? Šlo to, jakože. Se to až tak nenatáhá. Ty kokot. Jenom ty si jel rychle, Milane. Jenom ty. Karel, nemůžeme být zadu v tomto šprinte. A pravidla trika. V tomto prípade to bude 5. Ale fulga sprint až od zdážnikov.
Já jsem to asi nestíhne to vždycky. Nevadí. Už máme minimálně 29 bodů. Hezky. Já jsem o druhý na čiare a kom. Hezky. Takže 10 plus 19, jo. Aký 10? No, jakoby za... 20 plus 9. Jo, 20 plus 9, tam. Teraz krátký kick. Rychle to, jo, tak. Končím. Kurva, nesi já ten power up. Je to nejde. Čtvrtý prejazd, teda prejazd 3 a čtvrtý na kume. Hezky. Ne, ono. Už můžeme jít pohodu. To všechno pozbíráš. No já jdem pohodu už. Já pojem s Petrom. My si něco vymyslíme. A už jsem pryč. Pojď. Kľude. Za tebou je skupina chytí. Ak sa ti dá. To horší, než jsem si nechal. Moc sa išlo. No vidí, Peťo, únor. Počkej, v červnu na Sázavě. Oj, zase válet. Hej, nejste ani tady. Aero za 15 sekund. Já už jsem ho dal, bohužel. Oh.
si mnohy. Ah! Já jsem piči. Ah! Nemám nohy. Tohle není segment, ne? Nie. Fuj, ty kokot. Já mám nohy úplně na sračku. A řekně bodůvky. Hodně lidí droplo. Ale ta autíčko, kde je ve sprintu? Na banery. Teraz. Teď? No keď prejete komom. Bacha v zjazde Jonas. Tak tady se jede 0, že? Až bych to dával teď. Si to nehaj do sprintu. Jo. Tam sa pôjde, aby si mal draft. Souhlas. Tiebe, ja som piči. Pite, ale kdo sme v skupine, nebo kdo není? Jenom Peťan? Ja som obsedu. Ani ja tam nesom. Nesom. Ja som piči. Tam. Tak udelej truješ, ne? Možná. Veď áno, ako... Ale až na tom treťom. Lebo... Jo. Nebude šanca na tomto. Je moc krátky. Jo. Je masaker, kurva. Je to dobrý ty závody, no. Dobre. Dobrá show. Ako tam sa šlo od toho prvého kopčeka, potom ten druhý zakrúta, vyšlo sa stále celý čas a do toho sprint. Jo, tak když hodíš 1000 vatů ve sprintu, tak to ti ty nohy prostě uřízne. Cho, tam na ani 1000 vatů nebolo. No to je jedno. Tisíc vatů si jezdil. Tisíc vatů si jezdil v rekonu, to jsem viděl, tam bylo 12. To machroval tam, na holky. Ten v tom rekoně se nešli takéto šupy. Je fakt, že tam jdeš z klidu, no, tady jdeš ze 150 tepů, že? Do toho sprintu. Vlastně, jo, to jsem išel za 185 tepů. Za ty nervy, že jo, ty vole, tréma. Trému nemám, ale nemám teraz nič. Tlak od sponzorů. Tak, jako, nezajedeš, tak toho ti vezmou. Čo, neprišla mi výplata ani za minulou sezónu. Já to nemusím být. Řekni manažerovi. Hele, Milan se blíží do naší skupinky. To mě zase bude úkolovat. Sakra. Budem, veď, a čo si myslím, že to robím na schvál? Já už se nemám kam hloubš propadnout. Asi to je fakt hodně teda. Je strašný. Petr, medzi tými, čo sú okolo teba a tebou, vo finiši bude rozdiel bod. Tam každý 5 pozíc je jeden bod. Ja sú to jedno. Práve. A tak ma rozbehneš.
A ja tam najebem FTS-ko, čo ja sa tam úplne zabijem s tým aerom. Tak to bude úplne. Čiže si prežil ten kopec. Ale na akým kiláku je ten sprint? Ale 7,1 je finále, až 8 metrů. Ne, teď jsme 10,2. 17,1. 17,1 já říkám tam. No, 17,1. Hej. 17,1. Takže teď jako 7 kiláku nic není, jo? Áno, asi 10 minut je oddych. Bože můj. Tak to asi udělat kafé. Ale abych to rozhodl, tak musíš si to nějaký... Hoši sú za mňu. A táto sprint taky skúsim, mám rád. Čo to dělá? Čiže ja som mal 9 a 9, 18 v tom druhom. Pojedeš sa. 20 sekúnd bez sprintu, kolik metrů? Puh, do kopca, dole kopcom, rovina. Dobrá. Neviem, teraz mi nedávaj slo. Sprint sa teďka přijde, víš, ako? To je krátky sprint. Ja by som začal byť tebou v háku a skúsil FTS-ko. Daj si, tam je ten taký prechod prechodcov. Také autobusové zastávky a prechod prechodcov asi 400 metrov pred. Je tady rybník, já tam na svetu. Ale neťahaj, neťahaj. Neboj. Chuj ty chud. Jo, to se to jezdil, když mají člověk nohy. Člověk naskakoval do všeho, vyskakoval. Koko, dále, my jsme že úplně poslední. To se to zbytečně zrychlilo. Dobrý, je to chycený. Radíme zpomalé, to už souvislí. Jo. Teď se tam nevyto. Karel, tvoj výkon je teraz tvojej režii. Ak náhodou vyndeš kopec, choď. Jo, ak nevyndeš, tak si choď buď svojím tempom v skupine. Tretia možnosť je dropnúť ku nám. Ale my sme úplne že poslední. Některý kluci vypláceli autíčka tady na to, aby to dojeli. Tak oni jsou už na hraně. Tak něčemu to bylo. Piče. Fuj. Petr, ty neťahaj. Čiže mňa normálne pľúca bolia do piča. To je kokotina. To sú možná zizvený stříbe v roze. Á, ty kokot. Já to měl na té časovce, no, prostě se člověk dejchal, tak to jako bolelo, tak jako divně. Ah.
A dneska se cítím fajn, tak uvidíme. Tak chcel si jeden vyhrát, bota, chcel si vyhrát. Jeden bota tak... kopci, no, desátý místo. Tam musím urvat. Pijte, oddychujte. Za tunelom z Neokia, keď vychádzate von, je taký minutový gravel. Tam len bacha. Tam sme. Tak bacha. Tam sme. Tu máme o sebou. Najelo sa. Dobre, keď pôjdete potom na minimape, uvidíte križovatku, takú odbočku doprava, vy pôjdete rovno. Keď tam budete, mi povedzte. No. Ja sa teď skúsim na... doprali, podľa mňa. Ale ešte to ďalšia, dobrali. Ďalšia. Ešte jo. Bude. Lebo teď za ňou... Teď robinku dlouhou na asfalte. Hej, hej, a potom za ňou bude, pôjde sa rovno a tam bude možno po minúte a pol šprint. Jo, to je tenhle. Je takovej na louce, veď, v zelení. Také, no je to tam, je to tam hezky. Na... Jo, tak. A tam je někdo před náma, koukám, jo? Je, no. A jebte sa na to. Ale to ještě dva kiláky, tak. Nějak ide. To bude šprint, ten body ho dobehne. Potom je taký uphill, 4-5-6% na 40 sekund. V takej dedine tam bacha. To mu držím palce. Ak to není ačkár, tu sa zrychľuje, idem. Palčí. Vysledí zrychle. A hodně. Keď tak buďte v prvej polke. Ideálne, Karel, 10. koleso. Ak sa pôjdu šupy, tak zozadu sa bude ťažko rozbiať. No, sa jedu. Ty vole, mě kleknul kom. Do piči. Nic se neděje. Tam piči. Ale ty vole, já nevím proč. Nevadí, nevadí. No jo. Stává se. Body máme, poslední nebudeme. Adam to chce vyhrať, on to potáhne, že jo? Jo, já už teďka seberu všechno. Dobre, už ste na križovatke. Peťo, prosím, no. Ja mám prepnutú kameru. Sleduj ma, že či nevypadávam z bariku. Prosím. Jo, križovatka. Řekni mi, až mám zrychlo. Dobre. Ja mám na Karla. Petr, som s vami. Jo. Predseda. Peťo, prošiel som s vami v skupine, ja sa nevidím. Pořád seš, první nechceš. Dobre. Ešte nie, chalani, čas. Ešte nie. Ešte nie. Ešte nie. Daj, poď, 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 roztačaj. Karel, poď. Draft.
Ale nie je naplno, nie je naplno, iba roztače. Pořád seš první. A poď, skús teraz, skús. 95%, poď. Ali. 5, 4, 3, 2, 1, easy. První, nicmo něco. Koko, ty jsi mega! Come on, baby! Bravo. Petr, čo? Jseš první. Aha, dobré, nekryš po mně. A já jsem sprintoval s nimi. No to jo. Jako pes nejedu, jo, chápi. Já šel na plno 11, tady vole. Se poseru. To je hovno. Karel, ak sa ti bude dát, zkus sa s nimi jen potiahnuť čo najdlhšie. Já jsem to dal všechno. Dobre, tak vystup si. Štej si první. Hej, Edvardson. Boha, o jednu stotinu. Ha! Nekecej. Hej. Svíň. A prejazd. Nevadí, paráde. Prejazd si bol ako? Na čiare. Hej. Tady se utočí zase. Dobre. Karel, easy, ľahké nohy, vytoč, dýchaj, pí vodu. Hele Milane, ten Team Roller, kde ho mám dát v tom kopce? Ak buď to budeš potrebovat na prežitie, tak hoci kedy. Je to asi jedno, ne? Ale ideálne by bolo až na vrchole kopca skoro. Tam sa pôjde, jo. Na minimape uvidíš. Karel, čo je? To je Radim, prepač. Radim si tu stále inak. Aha, ten nás nepočuje. Tam asi běhá a spravuje. Dobre, to je jedno. V podstate, ty keď vyjdeš už ako 4 minúty, prídeš tam na takú rovinku, na taký drevený most a 90 stupňová zákruta doprava. To uvidíš, to ti poviem. A hneď za ňou je fakt, že kratučký zjazdík a potom sa začne také stúpanie. Ako? Se blíží náš sprint? To nemám šancu dať. Ja ten posledný. Ale to mám strátil. Jeb na to. Počkaj. Ty sa šetri. Ja si dropnem. A ak náhodou niekto... Ale sa ide pomaly do piči. Čo si, to ideme pomaly. Ale skúsim. Píči 14. Na jakém kiláku začíná kopec? Za chvíli. To jsem nemal 20, robiť. 21,1. Děkuji. Já jsem kokot. A tak mě to naskočilo, ale jsem někde úplně ty vole zádu piči. Ach, tak pod mnou. Poď, dobehni ma, ja vypadávam. Si asi 2 minúty. Kilometr. Ja som nejaký 65. Si kúsok odo mňa. Kilometr. Takže prejedu Radima, to som si zase tak nefandil dnes. Ja. Nie, on ťa dobehne, neboj sa. Peťo. Nebo on forma je to, je to dobrý. On je 800 metrov. Užij si to. Boha, škoda. Milane, jsi kolikátej? Já jsem poslední. No, je to? 4 od konca. Aha. No to je kolikátej? 63. Nic, byl úplně. Jo, dobrý. Bez šance ten sprint. Byl asi 40.
Ty nejrychlejší v naší skupině teď píšou 22, 25, 30. Vlastně nemá cenu. Zkouše. Piče. Ale teď kdo je zpět? Celý jedou fáro pozici. Ďábel. Peťo, krátký kick. Tak. Radím 500 metrov. To nás dobehneš, tu sa nejde. Tu sme sa všetci rozjebali. Jo. Pôjdeme to v kľude a skúsime ten posledný šprint. Ja ťa rozbehnem. Petr mňa, ja teba. Za chvíľu máte kopec. Dobre, tu sa nevidí, tu sme všetci šprintovali. Tak jo, vzduru do bezvedomí, čau. Už si to. Karel, super robota. Dobro, je nějaká skupinka 30 sekund. Jo, asi počkám na skupinku, mám jaký 16 lidí. Dobre, tam jsou šprintery. Brambach i Bodson. Brambach, Němec. I Bodson, Brit. Jo. Olsen, Švéd. Aj skôr by som riešil i Bocona. Asi Bejdo bych měl delší odpočinek nahoře. Oni jedou, ale... Radím, poď si svoje, v kopci nás dobehneš. Už nevadí, keď by si aj prešvihol výkon. Keď ťa hodí do láčka, tak môžeš dokončiť ligu. Tu sa nejde. Tu ideme 32. Zrazu si bol vedľa nás. Já mám 29 na vás asi, podle mě. Tak se jste to... Teda si se na chvíli pri nás objavil a zmizel si. Lebo já to vidím na metre, 400 metrov už iba. Ideme 3, 24 ideme. Akurát vchádzame na to jazero cez most, sme na moste. Neboj, to nás chytíš, tu sa nejde vôbec. Aha. 300 metrov. Tu sa ide 2,9, 2,8.
Já jedu 4,7, 4,2. Vidím, vidím. 200 metrů. Zvolňuj si. Nemusíš zase. V tom kopci nás dobehneš. Jsme na ostrove. 150 metrů. Už nás musíš vidět. Kurva. Dojeli mě dřív, než jsem si myslel. Aby jsme neboli my, aby jsme nemali problémy. A tohle jsem v životě nezažil. Modrá obrazovka, prázdná baterie. Okamžitě se to vyplo, ale bylo to v mé nabíječce, plná baterka. Nevím. Budu rád, že se ti nestalo to, co mě posledné kolo. Že 3 minuty po preteku 0% baterie vo wattmetri. Keby po preteku či, tak som piči. Ty si tam ale s někým, však? Ale tak já jsem dojel dva, ale... Jo? My jsme kusek před vami. Vás je šest? My už jsme naľavo. Jo. Už jdeme. Jo, šest. Jo. Neboj, tu se nepůjde. To nás dobehneš. Jo, tak už jo. 16. 16, tak už to vidíme. Chalani, a za chvíľočku by ste mali ísť tak popod taký strom, taký zjazdík, hore a popod strom, tak tam použite. Poďte, poďte, kúsok ešte. Poď, poď, poď. Krátky kick, Jonas, krátky kick. Už budete na rovine, musíte ísť do draftu. Musíte ísť do draftu. V kopci vyšprintuj. Za Adama a poďte. Musíš. Na rovine si oddychneš. Z jazde. Kurva, zase som si medzeru pustil. A hello. A ty otá. Ahoj. Ahoj. Yes! Osmé místo. Mega! Oddychuj! Jonas, podej ty! Zamakaj! Kurva! Radím, čo? Neťahaj. Ne. Mám se nechat aero do finiče. Hej! Nešprintuj na premi, teraz bude radím 9%. Krátky kick. Potom sa to vyrovná. Opičí. Nevadí, najdi si skupinu. Ten dal ten steam roller moc brzo. Nevadí. Kurva. Pěkný interval, ale. Hej, koks. Normálně lezli oči z džunků, vole. Petr, super. Drsa toho prvého. Ne, já jsem to brzdil, že jsem všem moc rychle. Petr, kick. Dobré, dobré.
Konečná. Ty vole, já dáme 5 metrů, vole. To je za náma, jo? Adam, víš dropnout? Víš dropnout, Adam? A já nemůžu si to dovolit. Dobré. Ne, už jsem vedle. Já si to nemůžu dovolit, takto. Jsi tam? Já to odprkávám. Ale byl jsem tam kousíček, ty vole, už jsem neměl si. Ano. Šel si brzo, se mi zdálo, tam si vyletěl z draftu. A pak byla ještě prudká část, no ale to... To je nevodávné. Mě to dodalo sil, jak se tam objevil, tak říkám. Tak to dobrý. Jsme tu dva. A čekal jsem teda, že tam mě servou už takhle v polovině, tak... Dobrý to bylo. Ale jste za náma 17 sekund, že jo, to jako bych se nedotáhl nikdy. Rádi, mě přestávaj točit ani raz. Jo, já jsem si musel tadyhle schybnout pro itineráz. Aha. Bych něco nepropást. Hoši, pravo to... Sprint. Hoši, vzadu. Ideme teraz. Tam bude taká 90 stupňová pravotočka. To je za mostom. Potom ľavotočka, krátky zjazd a taký uphill. Rádim, ty máš ešte, tuším, steam roller, tak tam sa použije. Já mám nákladák. Aha, dobré. To jsem krásně použil, ty vole, přesně jak jsi říkal v tom sjezdu, no jsem všechny předjel a... Aha. Jel jsem krásně nahoru, vole. První, ty vole. Dobre, teraz chvilku oddych, rovina na mostě. Netlač. Je nás tady 9, hele. Milané, jsme jde 35. Takže myslím, že bude dobrý sprint s nima. Já si to nechám asi v Cezarchu. Pavra. Ale Milané, je nás tu cca 10, je lepší jít naplno sprint, nebo uvěř se tady naplno finish? Finish, jo. Jasně, no, pak už máš 40 bodů, když budeš to nejvíc. Jo, no, tak. Ale stejně budeš 10. jako na sprintu, takže dobrý, ne? Bacha, na tom sprintě se získávají burita. Jo, vím. Takže si to nech do konce. Jo, na ten můj unik, co mi nikdy nevyšel. Co nie může být? Tam nikdo nepůjde. Ale za náma dál dojíždě, sakra, 15 sekund. Ale tam je Karel, nie? Ne, tam je Petr, tam je plen. Já jsem daleko. Jsem jo, Jonas to tam táhne, už ho vidím. Jen tak motivačně táhni. Netáhej, to zkusíme. Jo, protože takhle bych chtěl mít jistý body. Když to dotáhneš, tak budu mít hovno určitě v tom stranu. Nevím, no. Jonas, neťahaj. A tě sem dovezou čerstvýho, když tak, no. A můžeš keď tak zkusit kontraútok na konci. Jo. To doskočíš. No, jenom. To je jak dlouhý sprint, to je 320 metrů, jo, ten sprint. 350. Jo. Pravidlo 3K. Jo. To bude na začátku segmentu hned aero, ako začne. Jo. Jo, zrychluj. Segmentu aero. A full gas až od polky. Jo. Dobrý. Ale sa tam pochovaj. Jo. Není strach, to asi nelíbí. My tady vzadu ještě o něco jedem. O ten sprint, co teďka se připravuju. Jo. Petr nás rozběhne. Já půjdem za ním. A já rozběhnem aj seba. Aj Radima. To dáme. Finish nás nezaujíma. Pak si dojíždíme tu první skupinu, jo? Tady se docela jde. Dobré. Ale ty neťahaj. Jsem vzadu. OK. Myslím tak, to si jest.
na šprinte nešprintujte, nemá význam. Nechajte si aero. Ale my už taky jedeme teda na špici, takže to asi možná nedojede. To je jedno, easy. Adam, ty easy. Dobre, tuto v našej už niekto jebol Hajro, jeden píte, oddychujte. Tady nahoře taky si dávali Hajra, ty vole, tomu skopce, vole, čuráci. Druhý dal aero kokoti. Že ešte traja majú. Boha ma tak jebe ten tretí šprint 14, ale ja som si nehal moc veľký rozostup. Ja som chytil slipstream až na posledných 50 metroch. Píče, škoda. A som nečakal, že kokotkovia budú tam šprintovať všetci. Nevadí. My traja, čo sme tu vzadu, máme finish, aj Karel, máme finish na najbližšom šprinte. Už to, čo dojdeme do cieľa, to už je len bonus. No nie vždy tá stratégia vyjde, no. Jaký sprint mám rozjíždeť? Ja ti poviem, až keď sa vrátime do Neokia, to máš ešte 7 minút. Máš čas. Ty oddychuj. A na 5 kilometrů to bude? 30. Karel, 32, 4. No tak to je ten poslední, ten je 32, no. No. A potom je... No, 32, 4. A potom do cieľa je 2,5 kilometra na konci toho šprintu, takže ty oddychuj. Vlastne nám tu už nejde o finish, lebo vravím. Rozdiel medzi 60. miestom a 65. je jeden bod, takže my už pobereme minimum, ale tam tých, dajme tomu, že 20 a 15 bodov, ak sa nám to s Radimom podarí, a ja verím, že sa nám to podarí, lebo sa tam položíme a bude plus 35 bodov. Tak tady už se to asi vzdává teda. Jo, abyste to vzdali, vidím. Nás je tu 12. Tak to bych byl čurák, abych nedal aspoň nic. To jo. Nič, ty šetí. Lepší ten konec asi, no už. Je top ten urba. Jako ta první desítka pak jakoby hodně stoupá ty. Jo, tam je to. Ty body, jo. Ono je aj možnost, Adam. Keď sa prejde šprint a tých 10 ľudí bude šprintovať okolo teba. Teba. Tak, ale až keď sa zgrupnete, a rýchlosť keď sa spomalí v balíku. Aha, ja tak rozumiem. Potom proste začať úplne vzadu, kľudne si pustiť 2 metre, začať zrýchlovať. Ale musíš vyšprintovať na 500 W na 10 sekúnd. Otrhnúť ich, potom dať aero a držať si, ja neviem, 350. Proste buď alebo. Peter, ty si tu vydýchaný pri nás? El Presidento. Asi, hej. Ja si ho nemôžem ani prepnúť, lebo... Je tak vacha, tady sa jede, jak svinia. Dobre, veď ako Adam musí oddychovať, tam no nespraví nič, keď bude ťahať. Teraz pôjdeme chalani mi cez oranžovú arku, nešprintuje sa a nezískava sa Pavra. Nemíňajte ho. Ja. Musím to. Jeba čuráčka, Forestet, kdo, hele? Forster. Víš, jaký je Němec?
Boha, já se na vás pozerám a... Sydney, musíte... Sydney. Karo, Pavlu, tu si. Brambach je šprinter. Ibotson. Brit? Brambach je za mnou, jo? Dobrý. Ibotson, skôr Ibotson asi drž. Ibotson, já vidím. Cyclist Hub je tu. 13 sekund majú. Jonas, ty si drž Belgičanov. Zelderlo a Eddie Meliš. Zelderlo, oni možno pôjdu na útok. Oni sú zvyknutí útočiť skôr. Takže Belgičania, Eddie Meliš a Zelderlo. Oni sú zvyknutí aj na dlhé útoky. No, ale ti jsou v první skupině. Nie, oni jsou s tebou. Či? Nebo tak zelbe. Jsi poslední, Milane, díváš se na nás, nebo mám hlásit? Já se dívám, neboj se. Sledujeme. Jo. Prste, hejzu, on jede za mnou teď, čurák. Je. Adam, toho Brunta si všímaj. Brit, vpredu Brunt. Hláste mi, radím, že či som s vami. Hláste mi, či som s vami. Jo. Adam, zrýchľuj sedle. Ešte nie full gas, ešte nie, iba zrýchľuj. Neboj, oni odpadnú. Zrýchľuj iba. Ešte nie. A poďme, zrýchľuj a kik. All out. Poďme, benga, ale. Poď, dobiehaš ich. Poď. Dobre, poď. 8. Adam je 8, krása. Vyhniš nám. A čo prudíš? Ah. Mega Adam. Adam, mega výkon. Měli burita, ty hejzle. Já vím. Trošku neskôr tu aero, ale nevadí. No kde ten burito, Míš? Tak, Milane. Ty s náma teďka, jo? Som. Teď pomaluješ dosť. Ty šlápni. Ja som v pohode, ja už vás pozerám. Ja som s vami. Jonas, super. Ja som tak šprintoval, že mám bicykel asi o 20 stupňov doľava hodiny. Ty vole. Dobre, my za minútu a pol zhruba šprint. Jo, ještě další věc, mě se odpojily všechny senzory. Já jsem se odpojil, připojil tepák, vaťák, všechno, takže ona ještě buchví, co tam se mnou udělá, jo? Nevadí, nevadí, o čo jde. Takže možná... Pojďte dozadu, dropujte dozadu. No, tak jestli to nechci... Pojďte dozadu, sebe, když bych to rozjel a tobě. Petr, poď, ty budeš Petr prvý za nimi a radím za mňa. Poď radím za mňa, neboj sa. Oni nám neujdu. Myslím to vážne, že si necháme medzeru. Petr, poď, odstup si.
Poďte až za mňa, vidíte, že som. A jo. Neponáhrajte sa. A jo. Petr, poď až za mňa ty, poď až za mňa. My si necháme aspoň 30 metrovú medzeru. Ale máme čas. Dobre, tak ostaňte zatiaľ. Ale máme čas. Ja jedu stovat. Nie, áno, áno, super. Petr, kľudne si ich nechaj podskočiť. Nechaj si ich podskočiť. Radím Kuzma za Petra. Kuzma za Petra. Petr, nezjíždej ich, nezjíždej ich. Ostan tak, dobre. Keď poviem, že rozbiehame, tak Petr, rozbieháš aj s aerom. Ale fakt, že 500-600 W rozbiehaj a zrýchľuj, pokiaľ môžeš. Poď už, zrýchľuj, ale pomaličky. Na 350 W. Až za tou križovatkou to začne. My zrýchľujeme s Radimom, ale iba zľahka, zľahka. Ešte nie, ešte nie. Petr aero a poď. Petr aero a poď. Radím za mňa. Radím aero. A ideme. Ja to nevidím. Tak to byla dobrá taktika. Prvý. Karel štvrtý. Jako první. Petr deviatý. Hezky. Ne, pekne. Takže další body. Ty předěle, jo, to jsi měla sral teďka teda. Já jsem tam teda jel pomalu sám. To už se to hádá, už se to hádá. Ty vole, jsem tam... To je moc kohoutu na jednom smetišti, ale tamhle All Star tým musíme rozpustit, vole. Ne, to je právě, to je právě dobrý hecování, ne, ty vole. Já, teď si dám, pardon. Radím, ako sa cítiš? Ale nic moc, jo. Dobre. Jsem vás dotahoval. Ty chceš ještě jako... Se máš ještě šprintovat? Tak já jsem myslel, že ma sleduješ. Ale ne, já jsem si nechal tam nechal díru a už jsem to pak... Nevadí. Paši, já jdu dát rychle sprku, ještě se připojím. Zatím díky moc. Čau. Díky. Čau, čau. Adame, dobře ty, hele. No, dneska to šlo, děkuji. Krásný. Jako moc bodu to bude, ale aspoň něco, jo, protože... Vydržet s nima, těhle, šmek, byste, to je dobrý. Jako čísla dobrý dneska, no, fakt jako. Kokotkově. No, opravdu 55, kolik jsi jako jak dlouho, tyhle. Já jsem tyhle 55 minut, tyhle, kdyby tomu nevěřil, že teda pojď vyhoď po dobu. To se nejelo tady. Jste jak dlouho, 52 jste ty jeli? 52, no, 52. Krásno. 302 W průměr. Já tam mám 15 ne... sekund, 15 sekund asi 13 je pomalu, ty vole. Ale nemám tady ten segment, ten kopec jenom jako izolovaný, no, ten ahoj. Mě utekly úplně první ty dva, ty, ale úplně, ty, já to tam špatně čtu, ty. Mě to tam nejde nějak. Já už nevládze. Ten na to. Tak ono to má nějakou setrvačnost, víš? Ono asi nelze reagovat na ně a musíš jako... Hele, ty jo, tam si to tam nějak... Špatně to čtu. Hej!
Piče. Čiž 29. Bylo dobrý s tou mezerou. Já už jsem piči. Je 29, 20, 49, 49 a 9, 58 a 8, 60, 6 plus finišové. Dobre, dobre, 80 by malo byť. Fuj. Ale I'm gone, I'm dead. Do hodiny, do piče, nestíhám. Kurva, hodina, sekunda. Dobre, hoši, ale super výkon. Super výkon. Všetci, a ste si zamakali. Krásne. Krásne, chlapi. Do pičky.